první gól Martina Chlumeckého v dresu Pardubic, Martine, a přišel v ten ideální okamžik. Souhlasím. Nevím, co víc tomu říct. Myslím si, že nebo takhle, byl určitě hodně důležitý. Škoda první půli, že jsme tam nevyužili ještě nějakou šanci a de facto nerozhodli v prvním poločase, protože si myslím, že příležitosti jsme na to měli a že jsme první půli ještě druhý gól mohli přidat. Golman nejdříve balón vyrazil, vy jste se tam k němu dostal, jak jste tu situaci viděl? Tak tam výborně, myslím, že Hrany, tuším, od nás šel do souboje, dobře to trefil, golman to vyrazil trochu ze štěstím do tyčky. Tam jsem trošku se snažil předvídat, kam by to mohlo vyplavat a naštěstí jsem tam byl první. No. Pomohlo vám psychicky do dalších minut v zápase, že se vám podařilo venku vstřelit konečně první branku? Určitě, většinou to bývá o tom prvním gole, takže tím, že jsme dali mi první gol, tak se nám určitě hrálo líp. Ale musím říct, že druhý poločas jsme do toho nestoupili vůbec dobře a tam jsme přežili smrt. No. Vy máte velkou tržnou ránu na noze, kterou vám po Teplicích sešívali. Na letišti byste asi pípal, protože přihrajete s nějakou destičkou. Cítíte to? Naštěstí jsem to nějak necítil, nevnímal. Zkoušel jsem to včera na tréninku a šlo to s ním v pohodě, takže jsem s tím dneska hrál a v pohodě. Díky a gratuluju k výhře. Děkuji.